Takže zdárec lidičky, já bych vás chtěl uvítat u dalšího let's playe na hru Shakes and Fidgets 1, 2, 3 Playgame svět na řeckém serveru. Dneska si to tady jdeme pokusit. Před chvilinkou jsem zdolal level 40 a před chvilinkou jsme taky zdolali na YouTube 700 odběratelů, za což vám chci strašně moc poděkovat, protože je to neskutečné číslo a já si to neskutečně vážím a uvidím, jestli teda na to budu točit ještě nějaký speciálek nebo ne. To se ještě rozhodnu a uvidím. Můžete mi tak napsat do komentů, jestli byste chtěli, nebo až uděláme nějaký mega velký za 1000, jestli to někdy dokážem, ale uvidíme. Každopádně já se tady vylepším, aspoň takhle. Potřeboval bych trošku zvýšit to štěstí, to rozhodně. Tak. Třeba takhle už nemáme zlaťák, je to jasný. Tady do toho dáme drahokam. Tady mám jinak drahokamy, takže dobrý, takže to takhle stačí. Doufám, že ta kvalitka bude OK a dneska si to tady, pojďme si to tady dneska vyrubat. Úplně na pohodku surovýho lupiče, to bychom mohli dát s trochou štěstí, což my rozhodně nemáme. Tady je ohnivý elementál, to je 44, tak to by měla padnout. Yes. Super. No, zbraní teda nic moc, ale pak je tady kamenný troll. Což je 48 a to už se obávám, že už nedáme. Tady máme toho pána temnot a to je 50 a ten kdyby šel, tak bychom měli nějaký zase peckozní epic. Ne, já říkám, nechci tady hobbyste chci šetřit, ale určitě pro vás jich teďka pár do toho let's play teďka sundám. Protože jsem myslel, že tady sundáme aspoň dvě ty podzemka, takže já doufám, že to pádne co nejdřív. Jak můžete mi pořád samozřejmě, yes, je to dole, posílat nějaký návrhy na nový intra, outra, na můj e-mail, který budete mít v popisku videa, rozhodně si hodlám teďka přečíst, nebo by začít hledat nějaký nový outro a novýho grafika, který mi bude dělat celkově nový kanál, takže jestli jste tak nadaný, tak mi určitě můžete napsat, protože, wow, tady v chatu se teďka rozjelo. Ale já bych tady musel ještě chtít něco zdolat, no to trola teda nedáme. Tady už to asi nemá jinak cenu, tak já se tady ještě vylepším, aspoň takhle. Zkusím ještě toho holomka, no ale tak jako to je 54, takže to nemá vůbec cenu. Kamen je trola 48, ten by možná cenu měla, a tohle je 50. Tak zkusím ještě toho trola. Oh, yes, je down. Yes, mám fakt super náladu, děkuju. No, tak to už nedáme vůbec. Teď už nedáme podle mě ani to temno tady bychom sundali. Do 530 hub, to tady vyklikáme, zkusíme si to, ať to není zas tak krátkej let's play, minule to bylo na 5 minut, tak ať to tady teďka trošku aspoň jak vypadá. To ještě 3 hubky, tak co lidičky, půjde to. Doufám, že to vylajkujete tuhle tu sérii, protože si to určitě zaslouží. A poslední hubka. Škoda, nepadlo to, ale i tak jsme sundali to podzemko, za to jsem rád, zkusíme si dát ještě arénku. Zkusíme tady King. Tak to jsme asi neměli dávat, to je 43, takže když se zadaří, jakože se nedadaří, tak bychom ho sundali, ale my jsme ho nesundali. Nevadí lidičky. Tady už teda nic teďka dělat nemůžeme, dáme se tady akorát dalšího sputku a to si dodělám už v offscreenu za kamerou. Takže jo, já doufám, že vám tady to videjko z té naší série 1, 2, 3 Playgames z youtubeři dobývají Řecko líbilo. Doufám, že zanecháte like, popřípadě dáte odběr, pokud nemáte, jinak máme místo pořád samozřejmě v cechu jedno a nabíráme nové členy, aspoň level 20, prosím vás, nepište mi už lidi po 20. level, prostě neberu. Tady ty budou výjimky, jako je Robo, který začal natáčet taky tady na tom serveru, takže takhle, ale jinak už tady bereme jenom velký levely. Jestli můžete všimnout, že jsem dal 295 houbiček, Kenny 71 a tady Zines už dal dneska 18, takže super. Super, takže se to tady dobře rozvíjí, takže já doufám, že dáte like a že mě podpoříte. Děkuji vám moc a budu se s vámi těšit u nějakého dalšího videjka. A zatím zdarec.